OK. Silný začiatok, tak odpoveď Ginter. Let's go. Listen, jak jde o psaní textu, tak tady se mnou nikdo nechce konflikt. Moje tuška k***y tyhle wannabe. Se cítím jak John Wick. Bars. A cítí se vysoko zpátky na zem. Je tu G1 NTR. I tvoje houví, že jsem decent. Takže jestli to vidíš, napiš DM. Wait, mám časem přes týden. Ty posílám domů přes víkend. Posteli jsem demon. Doufám, že se brzo vidíme. Řekni mi, kdo jinej než Ginter si na dejtu domluví date. Jsem kreativní, než fame. Slovo talenty, radši než fake. Prej, dostávám jenom glaze. Asi zaslouženej. To, že tě na betu rozdal Ginter. Bude tvůj jedinej fame. Všichni ty repeři cringe. Pačka na ksich. Za každý hop to je stejný jak ty. Amen, zapřeme zip. Všichni ty repeři cringe. Pačka na ksich. Za každý hop to je stejný jak ty. Amen, zapřeme zip. Udělej reporter.